Pozvání jsem přijal, protože jsem jeden z fanoušků show Jana Krause, takže s manželkou vždycky po internetu najdeme ty předešlé díly a sledujeme, baví nás to, takže když jsem měl možnost sem dojít, tak jsem neváhal. A navíc už jsem s panem Krausem jednou dělal takovou reportáž, řekněme, po zápase s Chelsea, kde jsme se bavili tak nějak o fanoušcích, takže i díky tomu, že ho vlastně už jsem měl možnost poznat, tak ta spolupráce tak nějak byla jednoduchá. Představu žádnou nemám, ani nezjišťuji, protože většinou nejlepší je se na nic moc nepřipravovat, jelikož nejsem herec, takže vlastně těžko se vždycky držím nějakého skriptu. Já mám rád, když prostě všechno jde tak nějak plynule a spontánně, a to si myslím, že i pro toho diváka asi nejzajímavější. Nad tímhle jsem nikdy nepřemýšlel, takže abych se přiznal, tak nevím, na co bych se ho zeptal, že těch věcí by mohlo být několik, ale třeba podle jakého klíče vybírá hosty, ale to je asi taková otázka jednoduchá. Těšit se těším a teď, když tady sedím v té pohovce, tak nevím, jestli mám být nervózní, nebo jestli nebudu třeba nervózní. Je to něco, co jsem ještě nedělal. Vlastně na divadelním pódiu jsem tak nějak jakoby neseděl, tak uvidím, jestli mi to doběhne nebo ne, ale jelikož se těším, tak si myslím, že si to spíš užiju.